Muzeum Kampa představuje dílo mezinárodně uznávaného grafika a malíře Pravoslava Sováka, který dlouhá léta žil mimo Českou republiku. Jeho retrospektivní výstava uvádí výběr nejvýraznějších prací z tvorby od konce 50. let až po současnost. Kampa se dlouhodobě zabývá autory, kteří jsou českého původu a žili v zahraničí z různého důvodu a kteří dosáhli v zahraničí mimořádného úspěchu. Jde o dílo mimořádné kvality. Vlastně neuvěřitelně zajímavým způsobem reflektuje témata důležitá pro umění druhé poloviny 20. století. Situaci člověka, jeho opuštěnost, vykořeněnost nebo naopak jeho propojení se s nějakým světem. Ta výstava je o mé práci za posledních 70 a více let. Není úplně výjimečná, je prostě dobrá. Tam se povedená výstava správný čas. Tuto výstavu vnímáme jako do jisté míry výjimečnou, nejen proto, že představuje kompletní dílo Pravoslava Sováka, které vlastně nebylo v Česku nikdy prezentováno, zejména jeho naprosto fantastické kresby a kvaše, které jsou opravdu unikátní, je to taková analýza média, kresby samotné, ale zároveň si myslíme, že to je obrovská inspirace vlastně pro grafickou školu českou, která je velmi silná a velmi známá. Dílo Pravoslava Sováka je daleko známější v zahraničí než v Čechách. Jeho rozsáhlá tvorba byla představena po celém světě. V pražském muzeu Kampa potrvá jeho výstava Krajiny času až do 27. května.